je ráno, takže my máme další den a začínám vlog takhle od nás apartmánu, protože tohle dobu jsme už dávno měli být někde na cestě v muzeu nebo v bance. Ale protože máme kamarády Slováky, že jo, tak teďka, co budeme dělat, Honzo? Aha, pardon, oni jsou z Bulharska, z Maďarska? Oni jsou ze severní, Northern Hungary. Aha, no prostě jsou to. Se to tam vypípnu. No a takže my teďka čekáme, že oni půjdou s námi možná do muzea nebo nepůjdou, já nevím, Janku. Nemám na to názor. Tak ty si to tam úplně ale domotal, proč si volal teď s Lubošem a proč Luboš ti nemohl jasně říct, co se bude dít, proč já tady teď sedím? On má zamotanou hlavu. A tak můj rozmotej, boha, já tady teďka sedím a čekám, nevím na co, čas letí. Víš co, někam jdeme. Vážení kamarádi, tak hádejte, kam my zase jedem. Do muzea, nebo že čekáme tady. Hi! Do you want to be in the vlog? What? At the vlog? Sure. Bye. Náš polský kamarád. No a takže samozřejmě muzeum, nebo s Emou s Lubošem. Nějaká vyosená z míry dneska. Ty jsi mě úplně vyosil z míry. No, prostě jdem zase nakupovat do Háji, jdem se podívat do Pentagon City, já potřebuji něco vyměnit. Vlastně to stejný, co včera, já jsem se tam prostě jenom špatně vyměnila. Takže já už jsem vyměnila, co jsem potřeba vyměnit a teďka tady čekám na Janka, který si šel zkoušet nějaké věci a jdu tady do tohle fancy křeslo čekat a bude si mi tady ukazovat, jestli tady pustím písničku z Pretty Woman a budu sedět a budu na něj koukat a jsem zvědavá, jestli něco koupí nebo ne. Jakoby ty logo, prostě slevy nás nejsou, vůbec nás nepotkávají. Já jsem myslela, že to tady bude mega levný a ono jako něco je, ale to, co se nám líbí, není, takže asi ušetříme. Vypadáš jak teplouš. My jsme se s Honzou teďka chtěli dát jídlo a chtěli jsme si dát Popeyes, protože to jsme tady teďka ještě nejedli. No jenom, že jsme šli na záchod a pak jsme šli okolo Chipotle a Chipotle zase zvítězilo, protože je to prostě nejlepší a my si dáváme bowl jakoby na půl. A je to mega randál toho a je to prostě mega dobrý. Takže až budete někdy u Chipotle, tak si dejte barbacoa, Chipotle a dejte si do toho úplně všechno, viď? Jo, doporučuji. Mega dobrý. Tak my už jsme se přemístili do Washingtonu DC, jeli jsme metrem a teď čekáme na Emu a Lubuši a teda po celý dnu skoro konečně jdeme reálně do nějakého muzea. Pardon, ale začíná tu pršet. My nemáme deštník. Ale to je cajk, ne? My nejsme cukru, že jo? Ne. Vůbec, pohoda, sprcha zadáčo, víš jak prostě. Jen se spali někomu pod deští. Jo, utíkej. To máš topka, to máme takový. No kvůli dešťu jsme se už jako vlezli a že se s Lubošem a Emou najdeme, jenom že oni jsou někde na druhé straně. A jakoby teda tady je to takový nějaký zmatený, je to tady docela velký a zatím teda jsme viděli jenom ptáky, hodně lidí a řek, dívej, jdeme na druhou stranu a zase spát. Ptáky hodně lidí. Lubo, co na to říkáš? Píš. Wow! Tak čo bude? Tak my už jsme odešli z muzea a rychle jsme nasedli na metro a jeli jsme zpátky. Emma s Lubošem a s Honzou šli dom, protože pokračují v day off. Šli si objednat nějaký jídlo, já jim to strašně vůbec nezávidím a hrozně moc jim to přeju.
A já tady jsem teďka na dešťu a valím rychle na river, na bazén a jakože fakt se mi vůbec nechce, úplně tady moknu. Čekám, až bude bílej panáček, protože tady jezdí hrozně moc aut, takže na červenou placku nemůžu teďka chodit. No prostě to bude ještě zajímavý. Já si myslím, že Pepa, supervisor, by mi mohl zavolat, abych jakože šla dřív domů, ale když už tam budu, tak aspoň budou peníze, ale teda koukejte na to počasí. A jenom jsem vám ještě chtěla říct k tomu muzeu, že tady prostě v Americe je fakt skvělý. Já nevím, jak to mají všude jako v jiných státech té Ameriky, ale minimálně tady ve Washingtonu můžete do každého muzea jít zadarmo a maximálně se stačí udělat jenom nějakou rezervaci online, abyste měli vstupenky. Vím, že jsou tu nějaký i placený ty muzea, ale většina je fakt jako zdarma a stojí to za to. Třeba dneska my jsme byli nějakým národním historickým, hodně zvířata tam byly a jakože hodně lidí, ale tím, jak je to obrovský, tak prostě to tak pěkně projdete. Je to něco jak v Brně Antropos mi přijde, akorát větší. A fajné to bylo, akorát jediný co, tak tam mají nějaký pavilon s motýlama. Jakože tam lítají prostě živý motýly a to si musíte rezervovat a zaplatit nějak taky dopředu. Ale třeba tady to dnešní muzeum jsme rezervovat dopředu nemuseli, Space Museum museli, takže když budete v DC, podívejte se na stránky, co tam píšou, ale určitě ty muzea navštivte a je to hnedka všechno okolo sebe, u sebe. Což je taky skvělý. Takže kdyby dneska nepršelo a neměla jsem day off, teda měla jsem day off, tak jsme šli ještě do Národní galerie. Ale třeba zítra. Tak já přijdu na bazén a holky mi řeknou, že tam od 11:30, bazén se otvírá v 11, sedí v koupelnách a prostě schovávají se před deštěm. A že za celý den je 5 hodin, tam byly 3 lidi. Takže já si tam jdu třepnout za něma, půjčila jsem si rozlepený boty od Míši, mám kraťasy, jsem mokrá, dala jsem si tady v obchodě si koupit nějakou sváču a jdu si sednout a nevím, jdu se nudit. Hej lidi, tady prostě začalo úplně totálně pršet a byli jsme puštěni z bazénu o 2 hodiny dřív a vy mě asi hrozně špatně slyšíte, ale já jsem se chtěla jít ještě trošku projít a já tady mokru jak slívka. Takže jsem to otočila z Georgetownu, jsem tam se šla projít, debil, ale je tady fakt riádně, takže jdu zpátky, ale víte, co vám řeknu, že to je fakt jako skvělý, abych řekla zprostý slovo, ale mě se to pak nebude chtít upravovat, takže je fakt skvělý, když je vám prostě někdy úplně na nic a jdete se projít a mokrete. Já mám sice mega strach z těch hromů a blesků, ale já věřím, že mě do ní prostě neuhodí, takže až vám bude někdy na prd a bude pršet, tak běžte, je to mega svobodný, dejte si sluchátka, zakryjte je takhle košilou jak já, aby vám to nikdy nenapršelo, pustěte si Lanu Del Rey a jede bomby, takže je to tady nádherný, i když prší, já vám to ukážu, ale uvidíte pěkný prd. Dobré ráno, takže my tady máme opět další den a tenhle týden nám vyšly day off prostě tak, že mám skoro každý den volno. Respektive někdy jdu prostě na odpoledne na bazén, ale teďka prostě takhle vždycky ráno máme day off. Dneska máme s Vájou a máme celý den. A dneska tady šíleně prší, už i včera pršelo a prostě teď je zrovna chvilka, kdy neprší, ale jinak je to tady prostě furt jakože šílený. Ale aspoň je příjemně, fakt jakože teď je tak fouká, tak je to skvělý. No a my jedeme akorát, Vája potřebuje nakoupit nějaký dárky domů. A přijde mi, že už jsme spoustu věcí tady z Washingtonu viděli a že když už máme teď ty day offy, tak jsme takový už fakt unavený, že chceme jenom klid a po případě dokoupit nějaký dárky pro někoho domů. Takže to dneska jdeme udělat a doufám, že moc nezmokneme a pak půjdeme domů a já musím zkusit nakládat věci do kufru, jestli se mi tam všechno vejde, protože fakt toho mám jaksi hodně a musím zjistit, jestli potřebuji přikoupit zavazadlo nebo ne. Doufám, že ne a jsem na to moc zvědavá, tak vás vezmu zase sebou. Tak my už jsme vystoupili z metra a teďka jdeme na autobus a už nám tady teda pěkně mrholí, takže doufám, že se nám nerozprší a rychle vlezem do busu a pak někam do obchodu. Vája už straguje, že jí zmoknou vlasy a bude mít afro a úplně miluju, jak to tady mají prostě ty zastávky, že je tady prostě takový, jak když nádraží malý a ty zastávky mají na sobě vždycky to písmenko, protože ty autobusy jsou tady jako třeba A25, B30 a tak a my jedeme NH. A tak jsme to tu hledali a vlastně každá ta zastávka má na sobě napsaný to písmenko, kde zastavuje ten bus, takže se v tom tak pěkně orientujeme. A jsou tady milí Američani, kteří nám s tím i poradili, že jo, takže jo. Já jsem chtěla přes přechod, dobře, nejdem.
Takže fajné, takže doufám, že to brzo pojede, nezmoknem a dojedem tam a že nepřejedem tu zastávku, protože jedeme zase do toho Tanger Outlet, kde jsme byli tenkrát i s Honzou a trošku jsme tu zastávku prošvihli, tak jsem zvědavá, kde dneska vystoupíme. Tak jako pardon, jo, ale my tady prostě jsme v Under Armour a ty vole, ty Američani absolutně nikam nespíchají. Už tady čekáme třeba 12 minut. 12, to je tady zajímavý čas. Prostě tady jsme druhý ve frontě. Hned. Druhý ve frontě a prostě oni tady něco matlají a my tady jsme s debilníma ponožkama. Ale prostě jsou fakt za dobrý peníze ty ponožky, takže si je vezmem, ale jako teda, jestli to tam ten pán s těma copánkama už nenaťuká, tak mi asi za chvilku skrábne. Pán? Je to mladý týpek, to nás nebude pán, si myslím. Tak my máme nakoupeno, máme teďka kávu, jsme si dali tady zase ve Starbucksu, protože Vája měla chuť na matchu, co jsem měla minule. Na mě to bylo extra sladký, ale Vája si je pochutná. A teďka se jdeme projít do Marshalls, to je outlet, tady ten prostě jeden z největších, co v Americe mají, protože jsme naznali, že sice tady mají super značkové věci pod cenou, ale že v Marshalls to bude určitě stát mnohem míň, ten je 27 minut chůze od nás, takže tam teďka půjdeme projít a momentálně neprší a já doufám, že to vydrží, než zalezem do toho obchodu a že pak nám hezky pojede nějaký bus nebo něco domů. No a tak, takže dneska zase peníze v háji, ale to už je naposledy, podle mě už moc day off mít nebudem, takže toho musíme využít a přece jenom jako fakt některé věci jsou brutálně levnější než u nás, takže máme radost. Vája si koupila boty, krásný k Nike, úplně za pusu, třeba za 500, fakt jakože mega dobrý. No a má Reeboky z minula a ty bude muset jít vrátit, tak já doufám, že se jí to podaří vrátit a doufám, že fakt nezmoknem. Ještě než půjdeme, jsme s Vájou koupili v Auntie Anne's, se to jmenuje Auntie Anne's. To je prostě takový pečivo. Auntie. Jako teta prostě. Teta, u tety jsme tady nakoupili, to mají jaký pečivo sladký, mají preclíky. A vypadá to mega dobře. Oni mají prostě nalámaný preclíky jakoby na sladko i na slano. A je to mega dobrý, takže až budete v Americe, tak to vyzkoušejte určitě. Není to ani tak drahý. $6 to stálo, nevím, 150 korun, no jakoby je to drahý, ale je to dobrý, tak si dáme. No já jsem jenom chtěla říct, že Míša ten dneska poprý v životě podle mě pomalu. Já jsem se totálně přežrala toho sladkého, jakože Auntie Anne's, nebo jak se to jmenuje, je fakt dobrý. Ale dejte si jenom slaný, jakože to sladký je teda až moc, oni totiž slaný mají i se sladkým. A když si dáte ještě karamelový nějaký přeslazený frappuccino ve Starbucksu, tak jakože... Míša nemůže normálně, já jsem to je úplně nezvyk. Jakože to je teda, Amerika je prostě jeden velký cukr, oni ten cukr spou do všeho a když si dáš pizzu, tak podle mě to těsto místo soli tam taky dávají cukr, takže jakoby přibalte si do baťohu solničku, protože to je jako extrém. Je to tak. Tak my už jedeme z Marshalls a teda totálně nás to zklamalo. Tom s Terkou nám říkali, že tam byli předevčírem a že si tam hrozně dobře pokoupili. My jsme tam s Vájou přišli a přišlo nám, že to je úplně to jako nejhorší Marshalls, co jsme tady zatím viděli. No nevadí, tak jsme tam chvilku tak jako se motali na klimatizaci. No a když jsme se pak podívali, jak daleko to máme dom a jakože kolika autobusama máme jet, tak to byly přestupy jako blázen. Tak jsme si zavolali Ubera, co už prostě, že jo, tak se svezem, aspoň máme taky příjemný, pán má hezký auto, pán je hodnej, tak nás sveze, Vája jde zavolat segře, ať se poradíš. Ne, já jsem mi napsala, že už jsem to koupila, že to je jedno. Aha. Jako, když to koupil fotky. Takže volat se nebude, tak my si tady jdeme takhle užívat cestu. Tak my už jsme u nás v Arlingtonu v Roslinu, konečně. Jízda byla super, pán byl hrozně milej, takový Int. A vykládal, nebo Int, já jsem blbá, říkal, že je z Afghánistánu, takže Int to nebyl, nevadí, prostě byl takový žlutohnědej. No a říkal nám, že tady ty vogo, a mně to nejde vůbec mluvit, pardon. Žije tady 3 roky a dostal nějak zelenou kartu tím, že 45 dní zůstal v Kataru s rodinou. Moc jsme to nepochopili, ale velice zajímavé. My jdeme teď ještě do Targetu a pak si jdeme léhnout. Je to vážně těžký, když jakoby zjistíte, že v Americe se fakt dobře nakupuje
a váš kufr měří asi 5 cm a vy máte oblečení asi 10 kubíků, tak prostě nikam, pardon, to nikam prostě nenacpete. Já to teď se snažím nacpat jenom pod blbou postel a jsem z toho úplně vyřízená. Peďara mám tady nad nosem, pod nosem, vlasy mám mastný jako blázen. No má díru v ponožce další mám, prostě lidi, jeďte do Ameriky, ale buďte rozumnější. No, takže my máme akorát večer, den nevím kolikátý, jaký, co máme za den a Vája se rozhodla, že fakt chce blondětou hlavu, tak já jdu teďka něco vymyslet, respektive já jsem dneska prošla kurzem kadeřnictví za 20 minut na YouTube a jdu udělat baleáž a la flashing, nebo jak se tomu říká, takže takže se vidíme za 3 hodiny. To je mega top, jo, potom tady takhle. Takže teďka mi takový vidíte na pozor, jo? Vájo, dám to tam, jo, jestli potom řekne, že vypadáš. To je jedno, takže... Terka tam, ahoj, já jsem tady. Co je? Crazy. Jo, moc. To je opravdu kvalitní. To je opravdu kvalitní záběr, vole. Nebo na jásku, ty vole. No to tam jde, ty vole, to ještě taky něco děláš, ne? Dej domů, vole. Tak, my už jsme teď ve fázi, kdy Váj smívám barvu dolů. Jakoby některé části byly víc světlý, některé trošku tmavší, ale my tam dáme teďka fialový šampon a pořádně to vytáhne. Vája má podle mě krkuš úplně někde jakože, nevím, vyřízenej. No a jako dívejte se, jo, já mám ještě jasnou ekonomku a koukejte se na to, jo, to jsem tady zvládla z barvy z drogery, no až to bude vypadovaný, tak víte víc, jakoby nevím, jo, ale jakoby doufám. Tak jaký máš pocity? Já tam nechci najít. Moje pocity jsou takové, že radši nechci mít žádné pocity. Tak Vája už má na sobě teďka fialový šampon a já jsem mega zvědavá, co z toho nakonec bude vypadat, jak taťka šmoula, akorát kdyby spadl do fialové barvy. Ne, Vájo, jsi krásná. Tak jsem mega zvědavá lidi, jestli se tohle povede, tak já chci za to nějakou Nobelovu cenu teda. Tak Vájo, jaký máš z toho pocit? No. Vyčisti si zuby, no. Jakože jo, je to fakt hezký, Míši se to povedlo na to, že to dělá poprvé v životě. Ne, takhle natáčím. OK. Ale řekli jsme, že zítra ještě musíme koupit barvu, protože mám tam tady prostě nějaký nedostatky, ale jinak si myslím, že to bude fakt jako... No jakože je to mega, koukejte se na to, jo, já s ekonomickou školou, já chci tu Nobelovu cenu, jo, děkuju. Takže, dobré ráno, opět tady máme den, kdy už jsem na bazéně a já jsem úplně potom zapomněla dotočit vlastně konec našeho barvení vlasů a celkově to tady nějak ukončit. Já se omlouvám, já jsem teďka 3 dny měla prostě tady na bazénu, nevím, jak jsem prostě vůbec nestříhala ten vlog, až dneska jsem se k tomu dostala a došlo mi, že vlastně nemám konec, tak jsem to jenom chtěla zakončit. Doufám, že se vám to líbilo, zase to byla taková směska, nějaký dny off, potom nějaký barvení vlasů a tak. Takže prostě takhle my si tady žijeme, úplně si to užíváme, fakt se nám to už šíleně krátí. Hrozně to ve mně pere, na jednu stranu se strašně těším domů, na druhou stranu to nějak hrozně rychle uteklo, ale pak nás čeká ještě skvělé cestování, takže na to se taky moc těším. Tak doufám, že jste si to užili, že jste se zase trošku nasmáli, protože já jsem se smála opět zase hodně. A to je všechno, tak díky, že jste koukali a budu se na vás těšit zase příští týden s něčím novým. Tak se mějte moc hezky a budu ráda, když mi tam dáte nějaký like a komentář, protože mě to vždycky potěší, když vidím, že na to koukáte a něco mi tam píšete. Tak jo, tak se mějte moc hezky a čau.